Pojď, Míšo, zrychli to. A gola. Dobře. Tak tu do autu, zelený mám. Druhá! Hraj! Gola! Dodáš! Hezky! Dobře, dobře! Nevadí. A pojď si. Výborně, Míšo, výborně. Pojď, Míšo, pojď, pojď, pojď. Míšo, líp. Dobře, tady až. Branář. Ke mně a pak se nabíhá. Pěkně, pěkně, klik, neboj se. Pojď, pojď, pojď. Stoj. Dobře, tady až. Zrychlit. Filipe, odpoutej se. Máro, máš tady na druhý straně. Roztáhněte to! Roztáhněte to! Naraj! Máš, Láďo! Dobře, Láďo, přidávej! Nahrájte! No, pojď, pojď, pojď! Tady až za tebou! Zpátky tady až! Pojď si po léně! Výborně! Výborně, Tadáši, krásná. Láďo! Pojď, daj, daj! Petra! A na druhou! Hoď to někomu. Míšo! Dorážka! Pěkně! Pojď do prostředka! Pojď mu ale! Výborně! Dostáni to! Výborně, Míšo! Tak, to je ono! Škoda, nepadá! Pěkně ale, kluci! Super kolek! Před bránu jděte! Gola! Míšo! Pojď už! Filip, ale pojď! Zpracuj to! A zkus to! Divo! No je dobrá, no. Filipe, jdi od něj. Filipe, jsi za hráčem. Zařvi si. Hraj, hraj! Ještě, stávej, stávej, hraj! On za ti nabíjá, Peťo! Škoda. Hezky. Pojď, pojď, pojď. Pojď, Filipe! Pojď se zastavuje!